To je pohoda. S psíkama, dát si pivo s bráchou, chlebíčky. Bez piva. S dětma. Chytat ryby. Jsou tam ryby? Šarlotka, je tam ryba? A pohladíš si rybu? Pohlaď si rybu. Paněle. Yeah. Za chvíli zase pustíme. Je tam ryba? Ukáž. Hele, ryba. A to je malinká, musíme chytit nějakou velkou. Nějakou velikou, malinkou. Malinkou už jsme chytili a teď chytíme velikou, jo? Vezmeme prut a chytneme velkou rybu. Što? Strejda se svačí. Nekrm ty psy chlebíčkama. Bou tlustý. To má půl zrády chlebíčky. Cože? To má půl zrády chlebíčky. Jo. Je. A jim psů mu to napůjde. Nemám tam osu. Asi ne. Na díkovi ne rybu. Tak, vyndej. Vyndej. No, vyndej tu rybku. Rybu. No. Je. Je. Už ti utekla. Už ti utekla. Neboj se, Šarlotko, pojď si šáhnout. Pojď si šáhnout na rybu. Já. Yeah. Tak jí pust. Já. Yeah. Fouká vítr, viď? Trošku. Trošíšku.